Tak děkuji za slovo. Ještě jednou, já si nemůžu odpustit repliku na to, co tady bylo řečeno ze strany zástupce Ministerstva obrany, protože to byla nádherná ukázka toho, když hysterická ideologie zvítězí nad střízlivou racionalitou. To má vždycky jeden společný znak. Má vždycky jeden společný znak a to je odtržení od reality. Vy v podstatě tady říkáte věci, které nemají s realitou vůbec nic společného. Pořád slyšíme, že válka má řadu podob. Pořád slyšíme, že je tady hybridní válka vedená ze strany Ruska. A já bych slovy klasika, nebo spíš klasičky se chtěl zeptat, a mohl bych tu hybridní válku vidět? Prosím vás pěkně, to jsou neustále prázdné floskule toho, že je tady financovaná nějaká scéna a tak dále a tak dále. Tady přece ze západu je daleko víc peněz než z nějakého Ruska. Proč nám pořád lžete? Proč nám pořád lžete, že je tady jenom nějaká ruská propaganda, když moc dobře víme, že je tady daleko silnější propaganda a všechny tyhle ty nezávislé organizace, neziskové organizace, které tady v podstatě financují různá média a různé influencery, aby tady šířili jeden jediný narrativ. Bavíte se o tom, že Rusko je agresorem? Bezva. Kde jste byli u toho, když Spojené státy napadly Irák? Když napadli Afghánistán, když byla provedena vojenská operace v Libyi, tehdy to bylo v pořádku? Jak je to vůbec možné rozlišovat? Pak tady se pojďme bavit o příčinách a pojďme se vrátit k Majdanu a dalším věcem, pokud se chceme bavit o tom, že jaksi vstup nebo agrese Spojených států amerických do Iráku, Afghánistánu a dalších zemí, že byla oprávněna. Nebyla. Ale v tu chvíli Česká republika stála na straně agresora a neměla s tím nejmenší problém. A to je hanba pro Českou republiku, pro naši zem. Víte, my jsme dnes v situaci, kdy ti stejní lidé, kteří nám tvrdili, že je potřeba provést invazi do Iráku, což stálo více než 1 milion lidských životů, na základě toho, že má Saddam Husajn zbraně hromadného ničení, se kterými je schopen do 45 minut zasáhnout Evropu. To byl ten oficiální důvod, pamatujete si to? Lež. A víte co, Spojené státy od začátku věděli, že je to lež. To nezjistili až na místě. Oni to věděli od začátku. Já jsem měl příležitost dlouho mluvit se Scottem Ritterem, což byl zbrojní expert OSN, který byl na místě a on mě to potvrdil, že to Spojené státy věděli od začátku, že žádné zbraně hromadného ničení neexistují. My jsme byli přesvědčováni, že je třeba humanitárně bombardovat Srbsko, protože Slobodan Miloševič páchá genocidu na muslimských obyvatelech tehdejší Jugoslávie. Lež. My jsme byli přesvědčováni, že je třeba obsadit Afghánistán, abychom se zbavili toho zločinného Talibanu. Lež. A tihle samí lidé nám dnes říkají, musíme pokračovat ve válce s Ukrajinou. Tihle samí lidé, kteří nám tady desítky let lžou, nám lžou i teď a my tuhle hru stále a dokola hrajeme. A já už ji prostě dál hrát nechci. Já chci tady reprezentovat politiku České republiky, českých občanů. A prosím, pane zástupče Ministerstva obrany, ne, národním zájmem České republiky není nezávislá Ukrajina. Národním zájmem České republiky je bezpečnost, prosperita a svrchovanost České republiky. Vy si pletete globalistické zájmy se zájmy naší země. A teď já tady vám říkám, že než aby Česká republika byla subjektem jaderného konfliktu, tak já budu vždycky preferovat to, aby byla jakýmkoliv způsobem z té války vynechána. Vy jste hovořil o tom, že Česká republika je vedena na seznamu nepřátel ze strany Ruska. Proč tam není Maďarsko? Proč tam není Slovensko? Proč tam není to Švédsko? Proč tam není to Německo? Kam se dostáváme v tuhletu chvíli, kdy tady nesmí koncertovat Anna Netrebko, která může koncertovat všude jinde na světě, ne u nás? Ruské tenistky jsou jak zločinci vyvedení z Gruzině a odletí do Ameriky hrát tenis. Prý tam byli zadrženi, protože měli sebou rakety, jsem slyšel. I to je možné, bych řekl, v dnešní absurdní době. No a v neposlední řadě teď podívejte se na případ hokejového brankáře Hudáčka. My tady provedeme prostě hysterický hon, ten člověk je vypoklonkován z klubu Kladna a za 3 dny podepíše smlouvu s Frankfurtem, kde v Německu to vůbec nikdo neřeší. Pojďme, prosím vás, už vzít ten rozum do hrsti. Je to neuvěřitelné, co se tady děje. Pojďme si, prosím, začít říkat pravdu.
Chcete vědět, kdo tady pořádá teroristické útoky vůči Evropě? Ukrajina. Režim Volodymyra Zelenského. Nord Stream 1, Nord Stream 2 prokazatelně spáchali Ukrajinci výbuch. Útok na Konstantinivku prokazatelně spáchala Ukrajina. A co nejhorší, útok na Převodov. Pamatujete si do Polska, kdy tady ministryně Černochová málem vyhlašovala válku? Než Joe Biden řekl, že to tedy bylo trošku jinak a že ta raketa, že to nebyly 2 ruské rakety, ale 1 ukrajinská. A už jsme tady slyšeli na tom Twitteru, ona paní Černochová, když používá ten Twitter, tak je to vždycky trošku ošajstlich a já se jenom bojím, co Česká republika z toho zase bude mít. Ale v podstatě v momentě, kdy my tady bez vyčkání vůbec jakéhokoliv vyšetření začneme okamžitě organizovat útoky, v podstatě nebo bylo řečeno, že bychom měli velmi tvrdě a okamžitě odpovědět na tento útok. Pak se ukázalo, že to byla ukrajinská raketa a samozřejmě přišel alibismus, stejně za to může Rusko. Ne, nemůže. Ta raketa byla odpálená z místa, kam žádné ruské rakety neútočily. Ta raketa byla odpálena na území Polska zcela úmyslně a Volodymyr Zelenský lhalo Polsko, protože nad Ukrajinou je systém AVAX, který monitoruje odpálení každé jedné rakety. A Spojené státy, Polsko i Ukrajina v první vteřinu věděli, že to je ukrajinská raketa. V první 1 vteřinu. Všem jste nám tady lhali. A lžete nám pořád. A zatahujete Českou republiku někam, kam Česká republika nepatří. V žádném případě. Neviděl jsem žádného jiného politika, který by si bral tričko Fuck Putin a dělal si culíčky jako paní Černochová. Žádného jiného politika na světě. Neviděl jsem na světě 1 jedinou budovu, státní budovu, na které by visel portrét Putina v pytli na mrtvoly. Tuhle kulturu chceme v České republice? Opravdu? To snad ne. Nikdo na světě nehovoří o tom, že je třeba připravit se na jaderný konflikt s Ruskem. Nikdo na světě. Můžete hovořit o tom jenom blázen. Můžete mi říct, jakým konkrétním způsobem byste se chtěli bránit v momentě, kdy by na nás Rusko vyslalo jaderné rakety? Myslíte si, že by nás Spojené státy v tu chvíli uchránili? Co pak neznáte historii? Kdo nám kdy pomohl v naší historii? My jsme měli řadu vojenských paktů s Francií. Jediný vojenský pakt, který k něčemu byla malá dohoda s Rumunskem a s tehdejším Srbskem, který nám sem poslali dobrovolníky v roce 1938. Ale to je jediný pakt, který k něčemu byl. Všechny ostatní pakty vždycky sloužily k tomu, že nás západní mocnosti jenom využili a nechali následně na holičkách. Nejinak tomu bude i v tomto případě, pokud jakémukoliv konfliktu dojde. Přestaňme si neustále lhát do kapsy. Jsme tady na to v podstatě my jako Česká republika a nikdo kvůli nám nebude vstupovat do žádného jaderného konfliktu. Vy opravdu nereflektujete zájmy občanů, vy tady podněcujete nenávist, vy tady podněcujete násilí, to vytaháte Českou republiku do války. My jsme byli nedávno v Rakousku u FPE, to byla radost s nimi hovořit. To jsou lidé, kteří mají totiž něco v hlavě, kteří skutečně hájí zájmy Rakouska a nikoliv globalistů, protože vy jenom opakujete to, co vám tady dávají za notičky ze Spojených států amerických a z Evropské unie. Vy vůbec neděláte českou politiku. Vy se jenom necháváte vodit za ručičku za to, abyste byli pohlazeni jako pudlíci a za to, abyste mohli chtít o těch 40 miliard víc pro rezort obrany, které bychom potřebovali na důchody, které bychom potřebovali pro naše občany, pro oživení naší ekonomiky, tak my je tady budeme utrácet za železo jenom proto, že vy tady strašíte občany, že je potřeba se připravovat na válku. Žádný jiný důvod to nemá, protože reálný důvod neexistuje. Vy jste uvrhli hanbu na Českou republiku, ti lidé to moc dobře vědí, ti lidé už vás mají dost a ti lidé vám to ve volbách spočítají a bude jenom vám to dobře.